Ahoj, dobrý den. Tak jsme opět tady. Poprvé v roce 2020. Svátky jsou za námi a kanonýři se vrhají do klíčové jarní části sezóny. Takže pokud vás zajímá, co se nového v tomto roce v klubu odehraje, zůstaňte s námi. O jarních prázdninách budou kanonýři pořádat svůj vůbec první florbalový kemp a sportovní tábor. Jarní kemp a sportovní tábor bude probíhat od 9. do 13. března a je určen pro děti od 6 do 15 let. Bude to na 4. základní škole, máme tam areál, dvě tělocvičny, bazén. Jaký je hlavně rozdíl mezi jarním kempem a sportovním táborem? Jarní kemp je určený speciálně pro kanonýry, sportovní tábor je určený pro děti mimo florbalové prostředí. Bude to především o pohybovém rozvoji. Florbal bude takový doplněk, který se děti vyzkouší pod vedením licencovaných trenérů a hráčů a mužstva, takže to bude jenom taková třešnička na dortu pro ně. Bude po celý den zajištěn pitný režim, stravovací a myslím si, že si to děti užijou a bude to superová akce. Pro každého špičkového sportovce je důležitá kondiční příprava. A proto kanonýři navázali spolupráci s Fit Effect a CrossFit Kladno, kde pod vedením licencovaných trenérů cvičí nejen hráči a týmu. Fit Effect je moderní fitness a wellness klub v OC Centrál Kladno, kde se zaměřujeme na širokou škálu služeb pro všechny naše členy. My jsme nadmíru spokojení, ta spolupráce funguje už dlouhodobě, kluci jsou opravdu snaživí, tvrdě dřou, ta spolupráce funguje výborně, chodí opravdu pravidelně a jsou inspirací nejenom pro nás, ale pro i spoustu našich členů. Tréninky kanonýrů vlastně probíhají tady v prostorách CrossFit Kladno, kdy v průběhu sezóny trénujeme jednou týdně, kdy se soustředíme hlavně na rozvoj silových schopností, jako rozvoj výbušnosti a síly, případně nějakých doplňků. A v rámci předsezóny se tu nacházíme minimálně dvakrát v týdnu. Já mám vlastně na starost A-team, trénujeme po 4 lidech v malých skupinách, s tím, že mám tu vlastně zkušený hráč, ale potom tam mám i mladiství a zapojují se i junioři. To zlepšení těch kluků vidím, zlepšení je hlavně z hlediska nějaké mobility, ty kluci jsou pohyblivější, víc rozejbaný, potom tam jsou přírostky silový, kluci jsou i výbušnější. První domácí zápas se odehraje 18. ledna od 19 hodin zde v hale BIOS. Soupeřem kanonýrů bude lídr tabulky z Karlových Varů, kterému vrací porážku z prvního zápasu. Přijďte i vy podpořit kanonýry, protože krom skvělého zápasu se můžete těšit také na soutěž o pici ze Saporita, taky poukázky tady k borcům do Chrome Barber. A ti z vás, kteří si před Vánoci objednali balíček Fashion, si můžou vyzvednout čály, které bohužel dorazily o trochu později. Tak ahoj. Ahoj, jeho město.